Jo. To je metrák, to má metrák. To má 100 kilo. Pojď, neznáš bolest. Rocky Balboa. Tak a spolu, spolu. Neznáš bolest. Raz, dva, hop, zaber, zaber. Jedno všechno, maximum. 100%, 101%. Jo. Ty jsi to teda 120%, to je ono. Tak a je to. Nazdar, psychopati. Pokud jste viděli předešlý díl, tak víte. Vlastně všechno víte. Jo, a já už, mě se vybíjí mobilosák. Ještě mi volal Jura, že dý opět chce, nebo chce mobilosák zpátky, takže mu nic není. Jenom se takzvaně prochlápnu, byl v totálu a je to prostě open. Já musím takhle za mě trošku překročit. Tak, nicméně, já teď hnedka, než to zapomenu, vezmu fón, mám i vybitý tento skoro. Zaprvé, jeden fón tam je od Posandokanovi. Teď hned půjdu vzít z toho balíkosu další fón, který je new. Vlastně, jak jsem vzal i tu Agrobanku 20 od Leni. Vidíte, máju. Otevřu ho, nebude takzvaně open a dám asi nabít, jo. Ročku, když kdyby se studil, tak já to vezmu na sebe. Nebo Maja. Maja. Nemáme sluníčko, zatím mě hledci nevolej, ale myslím si, že aby měl Jura mobilosák, není vidět. To vůbec není špatný, jo, protože dokáže ti zavolat kdykoliv, aspoň teda doufejme. Vlastně toto je tajuška, původně to byl v obrázě tajuška a je to vlastně tajušek. Protože to byl tajuška, pak jsme zjistili, že to je opět teda tajušek. Tak já jdu pro ten mobilosák, kde se podívat, nevím tady, jestli je nabitý nebo není, myslím si, že asi není bude úplně nabitý. My wife a moje malinká šašulínka teď jsou vlastně na návštěvu. Myslím, že mi se ještě nedám další trénovat, mám to nějak dneska málo. Tak ročně si pak otevře, necháme to open. Tak a já jdu pro ten mobilosák. Máme tam mamušky, nevím, jestli mamuška spí. Mantos. Tak, mamuška se kupe, takže co tady všechno máme? Ještě tady máme něco. Tady to, to jmenník pro koho, co všechno vymyslíme. Tak, počkej, dám stopping a najdu mobilosák. Bingo. Nokia. A není to úplně takový, já jsem zvedl, že to ještě nějaký jako horší. To bylo sák. Dobro, už. Tak jdu takzvaně open a zkusím ho nabíti. Měl by prostě, jestli jsou ty mobilosáky se prodávají nabitý, nebo jsou úplně vybitý. A asi tu Agrobanku, ať si teda půjčujou. Tak. Takže uděláme takzvaně open your krabička, momentos. Tak ano, to je hodně podobné, jak má dý. Tady je tady nabíječka. Druhý. Nabíječka. A fakt je hodně podobný. Dobro, že já ho nabiju a pak ho dám zpátky do krabičky. Je tu asi i záručák. Pim! Ať se nevaří. Malinko počkám. A proč? Protože si dám... Jesse Jachere! Jerba Mate! Co ti nakopne brutálně? Je to www.zelene-zlato.cz a máš takovou speciální, a to nádobkos. To znamená, dám tam asi 3-4 polívkové žlicos. Nejdřív toto, žlicos, zaleješ a potom to takhle sosáš. A vlastně můžeš dolévat ti, dokud to má nějakou chuť. Opravdu, a jedna hvězdiček, tím pádem já se to dám a ještě půjdu do mé box jedny. Nikdy nevíš, co se stropí, ty můj malý lesíčku. Pim. Pum. Hej ho, hej ho, a trpáslíci ho, a zpívají si z vesela. Hej ho,
Tak byl jsem tady trošku opravovat jednu sedačku. To jste zřejmě viděli. Je to na to nějaké mrakosas. Nic, my si jdeme po své činnosti a může říct, že džerba mata je vykající, protože mám takovou energii, že ještě asi dneska si dám další trenos, noční trenos, ranní trenos a odpolední trenos. A podvečerní. A ještě zadej to. Tady jsou koleje, bába tě poleje. Tak a my jedeme do nás. Hasta la vista. Nicméně my wife dělá stream na kanále Aniky Bejrová, můžete se na to podívat ohledně štěňátek a sledujte Šašulka si vezle na stůl a dělá tady klasickou brikolost. Pokuta holčička ale je pím. La. Děkujeme Robinku za tento najsovní přeslost a my děláme brikolost a jdeme dál s pím pam pum. Nazdar. Byl jsem rychlejší. Psychiatrici, máme tady co? Co? Neděli. Ale počasí je vachlaté, pršelo. Ano, ročinku, tak podáreček mi dej. No, honem. Aktuálně půl, nevím kolik, 11. Dal jsem si trénovat, vychrápal jsem se a čekám, až mě napíše Ladios ohledně balíkosů. Jo, takže tak, mám tady ještě mobilosák připravený. To znamená, že všechno necháme ve stádiu. Vidíte, vzadu. Open. Já jsem vlastně neměl říct nazdar psychovatě, protože tento video se tak pokračuje. Tak, a to jsou malé věci. Pim. No, co to je? Voila. Tři čtvrtě na 12 dal jsem si brambory, kurča s cibulkou, okurčička, takže jsem se najsem najedl. No nicméně, co teď? Počasí je spíš jako, že bude pršet. Laďos přijde až večer z hlídání, takže balíkos dneska nedá. To znamená, že zítra. Nevím, chci si mě brát přívěs, píplosové. Jakože úplně na brigošku. My jsme se mohli na základě pak toho balíkosu udělat brigošku. Nebo nevím. Takže úplně free, jakože kdo ti bude dělat free. Spíš jakože nikdo, kdybychom to řekli takzvaně open. To znamená, ale slíbil jsem Jurovi ten mobilosák, aby vlastně pak někoho nepřepadával. Jo, takže ho tady mám ho tady. Water, to jsem včera vez water, já jen kolik, takže to jakože nic. Jo, má tam ještě asi vádíček u mě v kose. To znamená, že bych zajel koupit ti ještě nějaký cíka, nějaký vajnosák. Myslím si, že tam ještě byla jedna krabička z těch peněz od Domči. Venosáky, to už jsem nějak jako tam jsem dal, už taky nevím přesně. Mám to malý chaos, ale na fakt je docela cool. Chtěl jsem nechal ročinka, on tam usnul. Roky, jedeš? Roču, jedeš? Roky? Jedeš? Jo, to jsem já. No pojď, panem. Když bych oslal, nejlepší bude, když se podívám do scénáře, to bude nejlepší. Co? Dnes pan Spielberg vymyslel, počas nic moc pím. Mrkneme se do deníčkosu. Protože kdybych si to nepsal, tak jsem takzvaně v trapu. Ale vím, že určitě ládíček, stopro. Ládíček 805. Adi, jestli to mám teda správně, tak tady ještě 306. Ale včera dostával vajnosák, tím je tam ještě jeden vajnosák, vlastně celý tabák, takže si myslím, že můžeme nechat zatím open.
Že koupím nějaký vajnosy, nějaký cíga. Kdo jste měl ještě nějaký prachy? Jo, má tady tramály, tramálky. Tramálky, takže mu koupíme co? Samozřejmě vajnost, jasný. A stovečka a má tady ještě droba kose. Taková zvláštní peněženka, která má dírky všude a pak to tady je úplně uprostřed ty prachy. Takže co? 180. Jestli ještě nejsou nějaký pováky. No proč, tak to jsou cíga a vajnost, nebo mu dám třeba dva, to je jedno, ale. Tak to si dáme sem, to už je prázdné. A možná pojedeme do Globusu. Pim. Možná tam bude Maruška, pak ji musím zavolat. Tak, jdeme do vás. Jo. Stan tam stále je. A je zapnutý. Vidíš? Takže zřejmě tam vlastně není, ale nechce mi tam ani chodit. Nevím, jestli to je stan Vaška se, nebo... Dnes koupím ještě kartu pro Juru. Chtěl outůčko. No a... Tak vás. Že mě lítá, Vaškos. Jak se vás děláš? Ty jo, jsi to? Nějaký takový špinavý? Jo. Tam ten stan vzal, že to je tvůj, tam v rohu. Jo. Jseš u lidi, jo? Nejsem, tady není, tady je obráky. Jo, jo. Dobro, když tady vydržíš, já jdu koupit vajnost, tak ti dám jednu vajnost. Když tady vydržíš, jo? Tak tady vydrž, jo? Dobrý, tak jo, čelost, čelost. Tak, Vaško si mě trošičku posichroval a už stál u pokladny, až ti mě avizoval, že jste pivíčko. Ha, čeká, Vaškos. Tak, máme tady... herce z Hollywoodu. Tak. Vzal jsem ti pivíčko, jo? Vzal jsem ti pivíčko, je to správné? Jo, tak pozdravíš tam moji ženu? Pozdrav moji ženu. Jo, pozdravuju tu moji ženu. Anči. Anči. A moje dcera je Šášulka, Sašenka. Jo. Jo. A je Binkos, no? Já tady natáčím. A máš tady pivíčko jo, od Šášulky, jo? Jo. Tak já jdu ještě proplakat se. Taky pozdravuju. Jo, momentos. Nicméně Vašku si takový komparzní herec a pokud bude chtít být topový herec, tak je možné. Chceme jí pomáhat a necháme to úplně. To znamená, ještě teď vezmu plakátost pro Janičku, která mi sleduje. Zdravím tě, Janička. Je to vlastně kočanda v nejlepších letech, kolem 60. Vlastně teď jsem mluvil s její dcerou, tak Janičkou. Takže jsme se zavolali. Ještě jednou tě pozdravu, Jani. Pusinku. A budeš mít ode mě plakátost. Ty moje lásku. A zkusím pak zavolat ještě Marušce. Pím. Nicméně jsem koupil hercům obrovitánský chleba. Ale fakt obrovitánský. Teď je v akci z 62 asi na 50, nevím, 7 nebo kolik. A k tomu ještě utopence. Takže každý dostane prostě asi dva to vyjde, k tomu chlebos. A možná bychom udělali takovou brigádu, že aspoň by mohli. Jinak se sleduj, hele. Vejce za stovku. Tady jsme teda vajnosti, ještě pivo, jo, to je teoreticky pro Marušku. Aspoň za to jedlo malinko máknout prvou pím. A jeden plakatos dáme pro Janičku mladší, hodně štěstí a pro Janičku starší to samé a k tomu ještě pusinku a pacinky. Tak zkusím zavolat Marušce, vzal jsem teda ještě taky cigary, by tady byla v Globu a zavolám kočandě Janičce, dáme plakatose a jedeme si po své činnosti. Mám tam teda ještě rumíček kávu, kdyby náhodou. No, čau Maruško, jak se máš? Jo, dobře. Jo, já jsem přijel z Egypta, já jsem byl v Egyptě. Co? Já jsem byl v Egyptě jsem byl, víš? Já vím. Jo, a co, vím. Co děláš, jsi někde ve městě? Ne, nejsem, já jsem u jedné kamarádky. Jo, protože já jsem v Globusu, víš? Ale nic, nějak bych se s tebou potkal, dám ti třeba aspoň cíga, víš, mám pro tebe dárek, třeba rumíček, tak já nevím, až budeš mít nějak čas, tak si mě ozvi. Jo? A v kolik hodin? No to nemusí být dneska, to kdykoliv. Jo, tak jo, dobře. Tak se mě ozvi, jo? Jo. A to víš, že Sandokan umřel? Sandokan umřel, to víš? Já vím to. Víš? Dominika. Se umřel, no. Dobře, Maruško, mám to pro tebe, když to tak měli vědět, já tě pak někam hodím, jo? To je kdykoliv, jo? Dobře, jo. Tak pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Tak mě neusíká, mužky, tak já uzovat fans. Takže to je takový nemluvící kompas, můžeme ukázat ti. A je to teda pro Liborosa.
od mý mamky. Od maminky. Tak a ty jsi udal. Ty jo, Liboros je bohatý. Takže Liboros je bohatý. Nic. Předám pozdrav a ještě jednou pusinku mamince. Krásná jistruška, předpokládám mi maminka. Ještě jednou pusinku a mi jdem do las. Liboros, ty se máš, ty kluku šatá. Tak, žádný fanoušci tady nejsou, jenom pan Rumburak. Nebo možná jestli jsou tam, nevím. Takže vezmu Liborosečkovi a cíga, vezmu mu, nebo řeknu mu tu zarostnou zprávu, že dostal 500 od Janičky, ještě jednou pusinku, to uvidíme, co, jestli také aspoň pošle pusinku. A vezmu teda asi jedlo, jo, a uvidím, kdo tam bude a kdo tam nebude, podle toho vlastně budeme pak dále pokračovat i ve scénáři, to znamená, že mám tady jakože více rocík, jo, vezmu ten telefon určitě, telefonu vezmu, koupil jsem mu teda O2čku kartu, což je 150 korun za 150 kredit, za 150 korun, a je tam neomezené volání O2, to chtěl, tomu dám, kartu mám, cíga mu dám Liborosečkovi a uvidím, kdo bude chtít co vajnost, a jo, vezmu jedlo, samozřejmě jedlo. Ježiši, větor, ty jo. Tak to je asi aprílové počasí, chvíli tak a chvíli jinak. Já si možná vezmu jinou z kostymérny čapicos, protože tady tam by mě ulítla. Už mě ulítla asi třikrát. Takže si vezmeme, počkej, možná tuto mi. Rejžánečku můžu být jako voják, ta neulítne. A vezmu tady mi jedlo. Takže každý dostane, asi to vypadá na dvě utopence. A to je obrovitánský chleba, který poprosím, pokud bude z hůru a délka, že budu nakrájela. Počkej, já si musím poradit ti, nechce brát nějaká taštičkos, takže si to vezmu někam do kapsičky, co si mi nevejde, takže stejně musím si najít taštičkos. Takže si musím najít taštičkos. Mě to nespadlo z rukos. Trošku se nám tady dál bordíleček. Zdraníka. Jo, water jsem nevzal, mám jenom pixely, ale myslím si, že jsme dost waterů. Nemám. Nic, já si poradím, momentos. Zatáhl jsem dech a dal jsem si telefon. Do trenek. Zase sluníčko, ty vole. Co teda, bude tam kárka? To znamená ladiček, ale teď tam má u mě, takže budu nám klidět cíga a dám mu vajnost. Zase to pak z toho odečtu hnedka. Dýta dostal asi si myslím, že všechno, že jo. Ale hlavně ať si dá jedlo, takže to je free, to je od psychopata. To ani nemusí nic dělat. Spíš by bylo dobré, aby prostě jedli. Vlastně já bych jim udělal dneska brigádu, která se bude jmenovat. Pokud něco sníš, tak potom něco dostaneš. Jo, tak to uděláme, kámo. Protože jejich stravování je minimálně zvláštní. Ač tedy mi to je. Není to takové teplé jedlo, ale je to prostě hned. Jo, nejsem polepková Monča, která vlastně vaří, dělá to třeba 3 hodiny. Musí to nakoupit, přinést domů, uvařit, zabalit, rychle, aby to bylo teplý a jet sem. Takže když si spočítá tu operaci, tu činnost, tu práci a tak dále z těch peněz a se vším dohromady, tak to prakticky dělá půl dne. Takže já to koupím a myslím si, že ten užitek jako samozřejmě polévka domácí a buštička, ale pro herce to jakože aj na pivězíček. Kdo tam je? No, dobře, jsme na open výška. To znamená, já rozpočítám prostě kolik je herců a každý dostane podle toho, kolik jich je, teda oni nebudou chtít jíst, já jim řeknu, no tak nic nedostaneš. Prostě nebudeš jíst, tím pádem nemáš jak k jídlu, tak k dílu. Takže přijak je dobrý, ten je vyzbíraný. Ježi. Pane Klacek, netrapte nás tady. Přijak je vyzbíraný a mohli by se tady něco sbírat pytle. Tak Adelka a Střílky jedna spí. A! Jsi tam? Nebo to je vlastně jenom tvůj duch, už jenom? To je duch? Kolik vás tam je? Jseš tam já? Tak, Librosečku, jestli tak si topni mjuzičku. Ty jsi hodný, ty už to víš. A mám tady pro tebe dneska docela radostnou zprávu. Jo, radostnou. Za prvé, Librosečku, se tě dotážu. Takhle, ne, jinak. Mám pro tebe radostnou zprávu, která je ale něčím podmíněna. Utopenec. Máš to rád? No a ne. Víš, jak to je podmíněný? Já ti něco dám, ale budeš jíst. No budu. Jo? Dej mi těžkou otázku. Ty jo, ti to uklidil krásně.
Kdybych pak chtěl to větší křeslo, tak tě ho můžu dát. Ne, to mě stačí. Půjď těho ten Tomášos. Těžká otázka jaká? Oni si to chtějí vzít. Zdravíme. Kdo? Který? Kam? Jim to tam nevleze, ale. Ty jestli, že ne. To znamená, Liboros, zaprvé, já to rozdělím, kdo bude chtít, mám tady utopence, mám tady obrovitánský chleba. Komu mám poděkovat? Stojím před tebou. Děkuju, tati. Prosím, synu. Ale, správně, máš radostný den. Jo. Já jsem byl, netopíš. Já by to nákam, já byl to prácný. Když netopíš. Topíš. Ale, maňko, já jsem byl v Globusu, no. Kupoval jsem nějaký vajnosy, další kraviny a tak dále, tak dále. A byla tam kočanda krásná, Janička. A chce mě. Ale její maminka. Na půl. Ale její maminka. Kolik je? Mamince? 60. Ale krásná! A počkej, teď to natáčím. Bože moc. Řekni, že je krásná. Jsi krásná maminko. A poslala jenom pro tebe 500. Nech si to u sebe. Mám to tady. Jo, takže ukážu. Dostali plakatose a říkal, tady to je teda stojí peněz ještě, klasika. Děkuju. Vajnosti to si pak domluvíme, kudy budeš štít. Ale dívej, máš u mě dalších. Chápeš to? A jenom možná řekla pro Librosečka. Oni jsou hodný na milý. Že bys třeba pusinku? Perfektní. Už takže, letí, chytej. Dáš tady další 500, takže jsi v pohodě. To už to dáme nějak. Jo, tak dneska druhýho už. Barkos bude zejta. Lajos přijdeš večer. Večer. On lidá ty, víš co, ty no. Milion plus. Tak, dáme jídlo. To je milion plus. Kapela taková. Počkej, nebo zpěváci. On se mlátí, nebo to znamená. Ne, on je hlídá. Já to rozpočítám, kolik vás tady je, tak se hodně. Oni si na závodák, kde jsou tak dlouho? Zase? Už je to půl hodiny a ještě. A karku mají? Koupím. To jsem ti chtěl říct. Koupím. Zas ji nepřivez. Jo, už jde? Kde chodíte, mládeži? Jura, zberím. Zas tu karku prosral někde. Je karka na světě? Ne, když tam to jde o tom, i bude. Není karka? Nemí co? Nemí nechal. Někde v autobusáku, nevím, kde. Jinak teda pro tebe? Já děkuju. Ne, to není pro tebe. To je pro všechny. To je pro všechny. Liboros, mám pro tebe ten Romadur. Co jsi, kde jsi to objednat? Co? Co jsi objednal, Liboros? Romadur. Proleťák Romadur. A chleba. Já tady mám utopence, takže to rozpočítám a mám tady obrovitánský chleba, ale megaloidní, ten obrovský, dívej se, ten bohný. To je pecen. Jo. To? Ty má Romadur. Rozpočítám to, každý si dá povinně utopence. Ty máš. Dáš si? Povinně. Jo. Protože když si budeš jíst, tak půjdeš víš kam? Takže nejdřív si dám víno a pak si dám povinně. Právě že obráceně. Právě že obráceně. Maximálně, že bych ti k tomu dal pivíčko. Můžu ti tykat? Máme. Jo, můžu ti pane. Tak. Hej, Jurovi. Libro si dostal od paninky 500, takže ten má, ten je v pohodě. Ale teď sleduj, Juro, co mám pro tebe. Odlení. Odlení? Hele. Jo, dobrý, děkuju. Novej, jo? Je, dal jsem tam baterku, je teď dobitej. Jo. A tady mám pro tebe kartu, goučko 150 kredit, je tak tam 150, za 150, 150 kredit a neomezené volání do útučka. No, to ti dám, ty si tam to dáš sám? Jo, tak počkej, abys mi to nějak dali, moment. Děkuju. Jo, to je teda od psychopata. A odlejni telefon. Děkuju. Tak, kdo všechno bude jíst, já to rozpočítat, je jich tady hodně těch utopenců. Dále, máš rozpočítat tady? No kolik vás tady, já nevím. Počkej, já se jdu podívat, jo? Vajnos? On chce Vajnos? A jak mu je? Tak já se podívám, jestli tam je Ládíček. Ťuky ťuk! Takže brigáda dneska nebude. Stane nebudem řešit. Takže Libros mi dostal asi prachy od Tomáša se, protože si poslal pro... Jsou pryč, jo? Hele, já jsem se díval na internet a dá se sehnat kárka. Dobrá, kolem 500 se dá sehnat. No to jo? Už jsem koukal na internet, kárka se dá sehnat kolem 500, dobrá. Jo? Mám teda pro vás takový, jakože malinký, ale malinký. Kdo tam je? Čus, Ládičku, otevři prosím. Já mám pro tebe takovou malinkou práci. A dostaneš odměnu. Perfektní. Tak, Ladičku, zaprvé, mám pro tebe takovou malinkou práci. Dobrý. První se zeptám, jak to vypadá s kárkou? No, kárka by měla být skovaná furt, ale ještě jsem se tam nedostal. Jak je to možné? No, tak je to takový, je to tadyhle na závodu Míru někde, tam někde, ale nevím v kterých místech přesně. Takže prdej ta kárka. No, já bych to tak viděl dopředu, no.
asi. Karka je v trapu, já koupím kárku. No. Už žádnou kárku bude mě nestav žádničku, to rozumím. Jo. Tak, jinak ta kárka byla ode mě. To nebyla od svýho bráchy. To byla ode mě. Jo, jo. Já jsem ji sehnal. Aha. Já jsem ji kupoval, víš, ládičku. Já všimu si to omlouvám. Karka je v hauslu. Já jsem žil kárku na internetu. A budu zamykat, dostane klíče kompetentní osoba, asi dostane to Adelka, já koupím kárku, nechám vám klíče a bude se zamykat ta kárka. Do skladu se bude zamykat. Takže ládičku, kdyby si třeba našel, bylo by to dobré. Jo, já se jako pustím. Stála mě flašku a cíga, OK, bylo to od souseda, ale je to škoda. Ta jo, kárka je pěkná. Ládičku, máš tady u mě od Domči tady máš ještě ode mě, vodní cigarety. Asadra. A vajnos. Ale je to něčím podmíněno. No. Že si dáš teď chleba a utopence. No, sakra. Nebo polívku. Nebo něco si dáš k jídlu. No, by tě jen asi ten kus chleba dám, ale... Ne, až si to dáš, tak ti dám vajnos, aby si se najedl. On to chce Domča. Jo, co dobře. Co si dáš? Utopence. Mám tady utopence čerství. Nechceš si dát třeba utopence s chlebíčkem? No, vínečku? No, jestli můžu poproši, tak jo, no. No teď jdu proto. Jo, tak si sedni, já ti ho přinesu. Jo, dobrý. Chceš, si, asi budeš u sebe, ne? No. Tak si tam sedni, jo? Dobro, kárka je v trapu. Kárka je v trapu. Já jsem to věděl. Já nějakou seženu, bude se zamykat, bude klíč mít Adelka, bude se pučovat a bude se vracet klíč. Jo? Jo, dej si tam tu kartu. Jo. Mám pro vás takovou... Já jsem to věděl, že jí promrdal tu kárku. Víme, že jsi vlastně oficiálně tady kuchař a ty jsi vlastně servírka. Mám pro vás takovou malinkou jakože práci. Ale lito práci. Koupil jsem teď obrovskou flašku utopenců. Nakrájet tomu chlebíček a jestli máte nějaký buď to talířek, nebo nějaký tácek, nebo něco. Láďa si dá, každý si dá, jo? Rozpočítáme to. Je to i pro vás to utopence, jo? Rozpočítáme to. Máte rádi utopence? Já jo. Tak nemusíte to jíst, ne, ale tady ty lidé ho budou jíst. Jura taky jako nemusí. Utopence miluji. Protože jsi chlastá, tak se musí jíst. Já si to ještě dýho, jo? Dej sem kartičku. Mistře, jak jsi na tom, dý, jak jsi na tom? Máš tam koukám celý vajnos, tak jak ještě máš, decháš špatně. To znamená, že dneska nebudeme, zkusíme dneska nechlastat, každopádně bych od tebe něco potřeboval. Dal bys si utopence s chlebem? Utopenec. Bez, a kousek chleba k tomu ti dám čerstvýho? Ne, dva utopence aspoň sníš. Jedno utopence, teď skáňu. Musíš jíst, když nebudeš jíst. Ty jsi zatopil jos? To kámo, nevím, jestli je dobře tohleto zatopený. To není dobře, to ti nějak zatopím. To jsi tam narval, to ti nebude hořet jí. Víš, to ti nebude hořet. Ale dalo mi to sem. To musíme vymyslet, rozštípu ti to. Já ti zkusím pak zatopit, jo, nebo Jura. Ten telefon, já jsem teď sehnal Jurovi telefon, protože ty si moc jakoby neumíš, ale je samozřejmě tvůj. Já jsem sehnal Jurovi, má svůj telefon, jo? Ty jsi tam nedal, ale SIM kartu. Je tam SIM karta. Je tam SIM karta, ale není tam to, je telefonní číslo. Je tam telefonní číslo, už jsme si včera volali. Je tam napsáno Aleš. Ukazoval jsem to Jurovi, já ti to ukážu, počkej. Půjč mi to, já ti to ukážu. Momentálně stopink. Telefonní číslo, on ti to ještě ukáže Jura, jak se to dělá. On má stejný telefon, co mu koupil. Nebo ne já, ale faninka. Dobroš, takže. On bude jít bez chleba. Chleba. Ladičkovi. Já to jdu přinést, jo. Jestli máte nějaký talířky. A dneska asi brigádu dělat. Dý vůbec žádnou brigádu dělat nebude. Ten je hotovej. Dý jsi hotovej, kámo. Já teď si vybavuju Sandokana, ty vole. Vidíš to? Ten baráček je prokletej, ty vole. Je, já jsem to říkal. Vidíš to? Jak jde? Ty vole. Masakr. Takže se to prostě rozdělí. A mám obrovský plecen chleba. To ocení z cíl ruky Edward, protože vlastně on také pekl v pekárně. Ten obrovitánský chleba, Pardubice, to znamená, sleduj to, jestli to rozkrájíš, je obrovitánský, z globusu. Ládičku, chceš to dát tam, nebo k nám? Chceš to tam přinést nebo k nám? Jak chceš? Sobě, jo? Dobreš. To je jedno, Hele, tak jestli to nějak rozpočítáš, nakraj jenom prosím tě chleba. A nějak, jestli máte talířky nebo něco, jo, my máte. Nějak to rozpočítáme, je těch utopenců hodně.
Kdo chce kolik utopenců? Mluvte. Já jenom jeden. Ne, Libolos, takže dva. Jeden. Ne, takže dva. Každý dostane dva. Víš, co to je? Víš, co to je jeden? Jo. To je takový dlhé. No, to je malinký. Nejsi. Chlapi, musíte jíst, ty vole. Víš, kdo pasen do kan? Já nic. Víš, kdo pasen do kan? Ty máš pravdu? Víš, kdo pasen do kan? Já vím, on nejedl. Každý dva. Juro, ty dáš dva nebo tři? Dva stačí. Dva, dva. A dva, dva. Každý dva. Jo, každý dva. Tak počkej. Jestli to, každému dva, rozkrájí to. To je chlapa, co? Obrovský, co? Perfekt. Každému dva, to, jich tam je, já nevím, kolik tam je hodně. Tam jich je ale dva, čtyři, tam 20 jich tam je. Každému dva, jo? Počkej, takže můj nám stoping. Tak, perfektní, takže to se vyklápí. Takže chleba. Chlebíček. Tady máš ještě jsme se podívali na ten... Vyklopíš a zaklopíš. No. Pěkně tam dej a zase to zaklop. Tohle to ti nechám, máš tomu i záručák, takže kdybys to chtěl třeba prodat, dostaneš za to víc. Ne, mě to nechám, já mám hlad. Jo, pojď, vidíš, nechtěl, už to si to krájí. Co to je za kufr? Včera jsem si hrou. Jo, tak když tak si možná ze stolu. Ať se najíte, ne? Já jsem přijel z Malty, víš co? Jo, ať se najíte. Dovolené, z Malty, tam jsem byl taky. Na Maltě. Já jdu do Egypta. Pojedem. Letět. Vymýšlím, jestli neskočíme v auto, a jestli se dáme v Chorvatsko, tam ještě nikdo nebyl. No, Chorvatsko je dobrý. Tam ještě nikdo nebyl, my jsme jeli autem. Tak, Dý, pojďme to, jo, budeme jíst. Budeme jíst, Dý, jo. Ne? No, nebuď tak dlouho a můžeš třeba, když kdybys dělala, tak jako jo, ale... Má dva v jednom. Ne, to kdybys jako dělala, jinak... Perfektní, takže to dáme, každému dejte po dvou, po dvou, po dvou. Po dvou, jo. Jestli máš svůj dědičko, oni to můžou jíst, ale asi rukama, že jo. Vidličku to dáme, víš? To jo, no, jestli máte k tomu vidličku, nebo nevím, co budu jíst. Také dej dva a k tomu chleba dáme to, ať si vezmou chleba, máš nějaký talířek? Dej chleba to, na talířek prosím, ať oni si berou kolik těch toho chleba. To je největší talířek. Tak každý dostane chleba a už to už se to veze. Já jdu teda ještě pro Ádičkovi, až mu dám, tak mu dám vajnos, dám mu cigarety, to má ještě vodom či něco. Další peníze asi bude se posílat na další brigádu, takže opět tady bude brigáda. Já jsem myslel dneska, když není kárka, víš? Jo. Víš, co já možná z těch peněz ještě použiju, co pošle, koupím kárku pro všechny. To musí vždycky říct pro všechny. Zamkne se a kdo vlastně si půjčí, tak zase vždycky vrátí klíč a zamkne se znova. Tak moment to. Tak, to byl fanoušek. Tak, chlebíček, už to tam máš. Já ti pak dám moje telefonní číslo, ať mě prozvoníš, jo? Pivíčko tam je doma. Tak, perfektní. A já teda potřebuju pro Ádička, jestli to. A má... kusek chleba, pro Ádička. Tady. To je Ádičkovi, Ádičkovi jde, jo. Kárka je v trapu, no. Takovou radu jsem. Ale kolikrát jsem ztratila, vždycky jsem našla. Ona někde bude. Ale jestli jde na závodu míru, když včera to tvrdil ve sběrně, že jo? Ale včera s ní šli. On má demenci. Nebo předevštírem. Tak Láďa mi posílal video. No, tak. Má možná toho víc, než demenci. No nevím, jestli nepřijetí, že on to někdo trošku hraje? Nebo to fakt je takhle jakože? Vždycky se na něco zeptáš a on ti řekne, já nevím, že jo? Skoro všechno. Na všechno říká, nevím. Že nevím, tomu stačí asi. On to stane, já jsem nebyl nějaký starý šíst. To jsem mu řekl, že to sní a pak mu dám vajíno se cigarety, jak mu nic nedá, víš? Chleba je... Jo, on asi vidličku tam asi má nějakou, ne? Tak já dám Mládičkovi. Já dám Mláďovi, už to bude to mít taky. Vrťák. Kdo? Mláďa? Nevím, vrti sáně. Dí, dáš si kousit, že pak chleba malinko. Taky musíš jíst chleba. Dáme ty chleba, za kouku dostaneš utopence. Nemůžeš jenom chlastat, Dí. Víš, jak dopad Sandokan? Nejed. Nejed. Juro, já mám to zakrátný. Máš to hotový? Já ti pak řeknu číslo, až to budeš mít zprovozněný, jo? Jo. Ať bys neprozvonil. Tak Ladičku, já ti to přinést. Já bych potřeboval, máš tady nějakou nůž nebo tu vidličku? Jo, nůž tady je. Ale vidličku, nebo to nějak to sníš, ne? Jo, asi jo, děkuju. Ladičku, jdi pro víno a pro cigarety. Jo. Ale chci, abys to sněd. Jo, dobrý, děkuju. Sedni si a jes, jo, já ti ho hnedka pro to, hodnej. A tady, jo, tady, momentos. O, je tam vítr, to je chvíli normálně sluníčko. Máme to? Dáme telefonní číslo? Moment. Jsem rád, že máš telefon, protože kdyby něco mě prozvoníš. Kde je Láďa? Který? Ládiček?
Je docela dobré, ale to. Tak já budu, teda pro vajnos. Chceš nějaký vajnos? Jo. Že jsem tady byl. Víš ty, jo. How much? Za les s tím talířem. Jo? Jo. Kolik jsi těch vajnosů? Jdeš jíst, hele, jdi. Já potřebuji, si to snědl, vidíš? Sníš to? Kde to máš? Jo. Nesíš komu kousíček chleba si dát. A ty prášky máš ode mě? A jíš ty prášky? Já nemůžu. Alkohol a... Alkohol nechlaste. A ty prášky jíš ode mě? A to Ambrosan nebo co to je? To jíš ode mě? Mě to normálně ničí, ty prášky. Musíš to jíst, ale abys tomu jet a nesmíš tomu chlastat, víš? To jsou prášky normálně, to není ani na recept, to ti nic neudělá špatného, ale pomůže ti to na to dechání a ten kašel. Musíš to dávat. Dneska jsem začal blbit. Je to hodina. Dýchat. By si byl nejlepší, kdyby jsi se najedl a dal si prášek a zapil to, máš tady limonádu, tam je to voda, ne? A zapil to vodou. Zapil to vodou. Čistá voda. Zapij to vodou, najez se, dej si práši, zapij to vodou a běž si klidně třeba lehnout. Půjdu se lehnout. Jo? Já jsem nějaký. Špatný. Budete sledovat Jura, kdyby cokoliv volám, Jura má už taky telefon ode mě. Budete pozorovat, jo? Běž si to, běž si, sedni si a já ti zavřu, jestli chceš. Já tě pak zkontroluji ještě, jo? Ale jdi, topit nemusíš, je teplo. Není dobrý. Včera byl normální. No. Dobrož, tak teď se dozvíte, kolik se jde poros vajnosu a tak dále. A dozvíš se, co je toto. A pusí další dílo, vidím Mončo. No, co to je? Voila, tu je postavičku, křídilka, motýlka. A tak jdeme spolu. Nedokážeš, co jsem dokam. Hajde. Rychlej. A už to nejde. Dobře, holubu, co vrací. Všechny vás spasím. Celý svět. A i tebe.